Důležitost z pohledu dopravního, slušná architektura z dálky, hezké výhledy na Vltavu či panorámata Prahy ze zhora, ošklivá nevyužitá zákoutí ze spoda, zejména na levém břehu, či zanedbaná údržba celkově. Tyto vlastnosti sdílí většina mostů v centru Prahy. Ovšem úkolem tohoto dnešního videa bude podívat se na železniční most z těch stran, ze kterých stejný není. Když říkám železniční most s velkým Ž, mám na mysli tuto třípolou dominantu panoramatu ať už Vyšehradského či Pražskohradského. Jeho historie sahá do roku 1872, čímž se řadí na místo druhého nejstaršího pražského mostu pro vlaky či pátého nejstaršího pražského vltavského mostu vůbec. Všimněme si, že na rozdíl od jiných mostních staveb, tato vyniká svou nezanedbatelnou výškou. Už původní konstrukce z 19. století byla příhradová, kdy ocelová nosná ramena vyčnívala nahoru nad mostovku, čímž do jisté míry zakrývala projíždějící vlaky. O 30 let později, v roce 1901, došlo k rozšíření mostu na dvoukolejný. Jednak bylo žádoucí zvýšit možnou šířku a výšku projíždějících souprav a druhak bylo třeba navýšit kapacitu tratě. Samotná přestavba mostu probíhala velice zajímavě. Podílely se na ní tři různé stavební firmy, které nejprve složily novou konstrukci těsně vedle starého mostu, nadzvedly starý most za běžného provozu o 50 cm a poté vložily pod obě konstrukce posuvný mechanismus, tak, že první firma nasadila pod první pole prostý válec, kdežto druhá firma nasadila pod druhé a třetí pole desítky ocelových koulí, které sloužily jako ložisko. Třetí firma ještě pomáhala svou vlastní technologií s posuvem posledního pole starého mostu. A tento komplexní inženýrský proces trval necelé 3 dny. Nakonec už jen najeli těžké lokomotivy s plnými vagóny v rámci zátěžového testu a rozjela se zbylá doprava bez zásadnějšího omezení. Nová konstrukce dvoukolejného mostu je opět příhradová, nicméně obdélníkový tvar nahradila parabola. Nepodařilo se ovšem dohledat jediné jméno, které by bylo spojeno s architektonickým řešením. Patrně se tak jedná o čistě inženýrský návrh, orientovaný na praktickou funkci. Jméno dokonce nelze dohledat ani v druhé rovině, samotného mostu. V mapách nebo seznamech je od počátku označován jako čistě železniční, případně jako Výtoňský železniční nebo Vyšehradský železniční. A pro zmatení nepřítele, navazující stavba směrem do Vršovic se zase nazývá Vyšehradský viadukt. Toto je totiž místo, na které se poměrně zapomíná, ač na slavnější železniční most přímo navazuje. Obklopují ho široké silnice, ze kterých se zajíždí na parkovací místa, buď to otevřená, anebo uzavřená. Garážová vrata pak celkem pochopitelně vybízí vandály k činnosti, o které by se snad v těchto místech ani nedalo mluvit příliš negativně. Silnice také skrývá potok Botič, který se těsně vedle železničního mostu vlévá do Vltavy a nabízí tak vhled do tajemného pražského potrubí. Pokud se zde tedy zrovna nekoná nějaký veletrh, který nejen tuto vyhlídku zakryje. Železniční trať je v celém okolí dosti vyvýšená. Na pravém břehu na most najíždí po zmíněném viaduktu z bývalého nádraží Praha-Vyšehrad, dnes výhybny, která zde trať rozplétá do 3 kolejí směr hlavní nádraží a Vršovice. Na levém břehu se vlaky na chvilku objeví na pevném náspu, ale v zápětí překonávají nenápadnými mostky několik širokých silnic, aby se opět koleje rozpletly do velkého Smíchovského nádraží. Druhá část mostu slouží chodcům pomocí zavěšených lávek na obou stranách příhradové konstrukce. Ty jsou celkem úzké a proto na nich byl dokonce z počátku provozu usměrňován tok chodců. Smělo se vždy chodit jen vlevo ve směru chůze. Dnes už nás žádná hrubá omezení netrápí, a tak zde mezi vytrvalými běžci, skupinkami rodinek na výletě, fotografy vlaků, jednotlivci spěchajícími do práce, ještě kličkují cyklisté, kteří nejsou toto místo ochotni objet vzdálenějšími cestami. Na obou koncích mostu jsou chodci svedeni dolů na břeh. V případě Výtoně pomocí schodů kovovo-dřevěné konstrukce, která působí, jako by zde chodce ani moc nevítala. Tu a tam narazíme na masivní stožár pouličního osvětlení, pilíř mostu nebo zábradlí. V prostoru pod schodištěm bychom původně nalezli novinové stánky, které zde nepřekvapivě moc let nevydržely, takže dnes alespoň hostí místo pro cyklostojan. Pěší sestup na Smíchovské straně tvoří naopak dlouhý šikmý chodník, taktéž plný různých sloupů, značek nebo osnatých drátů. Cesta nás dovede skoro doprostřed rušné silnice propojící různá smíchovská stavení.
Pokud se ale na klesajícím chodníku či na samotném mostě zadíváme do kolejiště, můžeme pozorovat mnoho zajímavostí z železniční technologie. Výhled na výhybky, návěstidla, balízy a další součástky kolejí a trolejí z takové blízkosti, doplněné silným dunivým zvukem všech možných souprav projíždějících místem 40-kilometrovou rychlostí, tvoří z pěších zavěšených lávek jedinečné pozorovací místo se silnou atmosférou. V tu chvíli možná odpustíte celkem zásadní vady, mezi které patří, kromě již zmíněných, například zcela zanedbaná údržba, jelikož ocelovou konstrukci, kromě pěších lávek, už pěknou dobu nikdo nenatíral, téměř nepřístupný levý břeh, který se už několik let tváří jako stavba, na které nic nevzniká, nebo nedostatečná kapacita, která bude muset být brzy řešena, a tím některá historická kouzla zmizí. Železniční most proto považuji za ikonické místo nejen spojící Vítoň se Smíchovem, ale hlavně spojující město, řeku, železnici a lidi. Hodnocením 90% vyjadřuji svou úctu nad atmosférou tohoto místa a uvědomuji si, že stejná atmosféra zde nemusí a snad ani nemá vydržet navždy.